Vybraný. Přestaňte hned scrollovat. Není to náhoda. Toto není jen další video ve vašem feedu. Nebe naplánovalo přesně tento okamžik, přesně v tuto chvíli, abyste přijali zprávu, která změní vše. Vaše duše to ví. Proto jste ještě neklikli pryč. Proto něco uvnitř vás řeklo: počkej, poslouchej. Právě teď, někde na tomto světě, duše lapá po dechu pod tíhou tiché války. Usmívali se při každém rozhovoru, zveřejňovali dokonalé fotky a přesvědčovali všechny kolem sebe, že jsou v pořádku. Ale v temnotě ve 3 hodiny ráno, když maska konečně spadla, plakali slzy, které promočily jejich polštář. Šeptali modlitby, které se zdály narážet na strop. A ptali se Boha na jednu poslední otázku. Přijde někdo pro mě? A odpověď je ano. Odpovědí jsi ty. Ne proto, že jsi nejvhodnější. Ne proto, že máš všechny zdroje. Ne proto, že tvůj život je dokonalý. Ale proto, že tvé srdce prošlo ohněm, bylo formováno bolestí, zušlechtěno bojem a připraveno speciálně pro tento božský úkol. Jsi odpovědí na něčí zoufalou modlitbu a ještě o tom ani nevíš. Poslouchej, pečlivě vyvolený. Bůh neodpovídá na každou modlitbu stejným způsobem. Nevždy sesílá hromy z nebe. Nevždy vysílá anděly v viditelné podobě. Častěji probouzí srdce někoho, jako jsi ty, někoho, kdo má soucit, někoho, kdo rozumí utrpení, někoho, kdo je ochoten podstoupit nepříjemnosti, aby zachránil život. Toto je tvé povolání. Toto je tvůj úkol. A než půjdeme dál, potřebuji, abys něco udělal. Pokud právě teď cítíte to vzrušení ve své hrudi, pokud máte na duši břemeno, které nedokážete vysvětlit, napište do komentářů níže: jsem připraven. Ať je to vaše prohlášení nebi, že jste ochotní být použiti. Nedívejte se jen pasivně. Aktivujte svou víru svými slovy. Nyní vám musím sdělit něco, co vás otřese až do morku kostí. Osoba, ke které vás Bůh posílá, není cizí. Je již součástí vašeho života. Znáte její jméno. Viděli jste její tvář. Možná jste spolu mluvili každý den. Možná už jsou to měsíce, možná dokonce roky, co jste se naposledy viděli. Ale byla vám dána do cesty božským záměrem. Právě pro tento okamžik. Za její sebejistotou se skrývá zhroucení. Za její silou se skrývá duše, třesoucí se na pokraji propasti. Ovládá umění vypadat dobře, zatímco uvnitř umírá. A tady je to, co nepřítel nechce, abyste věděli. Jste jediní, před kým se nemohou schovat. Je něco na vaší přítomnosti, vašem hlasu, vašem duchu, co prolomí jejich obranu. Máte přesně tu frekvenci, na kterou jejich duše reaguje. Povím vám příběh. Byla jednou jedna žena jménem Sarah, 47 let, úspěšná kariéra, krásná rodina, respektovaná ve své komunitě. Všichni si mysleli, že má všechno, co potřebuje, ale neviděli lahvičky z prášky, které sbírala, rozloučkové dopisy, které psala a přepisovala, ani plán, který si připravila, aby to všechno ukončila v určitý den. 3 dny před tímto datem dostala zprávu. Byla od někoho, s kým nemluvila 2 roky. Byla to jen jednoduchá zpráva. Ahoj, vím, že je to náhodné, ale myslel jsem na tebe. Mám pocit, že mi Bůh řekl, abych se ti ozval. Jsi v pořádku? Sarah na tu zprávu zírala 20 minut a slzy jí stékaly po tváři. Později řekla: přesvědčila jsem sama sebe, že nikomu nezáleží na tom, že bych mohla zmizet a nikdo by si toho nevšiml. Ale ta zpráva v ten pravý okamžik byla důkazem, že Bůh mě vidí, že na mě nezapomněl. Ten jednoduchý akt poslušnosti jí zachránil život. A tady je to tajemství. Osoba, která tu zprávu poslala, byla 3 roky zaseknutá ve své kariéře, narážela na jednu překážku za druhou a modlila se za průlom. Do 2 týdnů od toho, co se ozvala Sarah, dostala povýšení, na které čekala. Otevřely se dveře, které byly zavřené. Jejich život zaplavila přízeň, kterou nedokázali vysvětlit. Protože tak funguje Boží království. Váš průlom je spojený se záchranou někoho jiného. Zázrak, o který jste tak toužili, je skrytý ve vašem soucitu,
Když pozvednete někoho jiného, nebe pozvedne vás. To není teorie. Je to duchovní zákon, jak je psáno v Galatským 6:2. Neste si navzájem břemena a tak naplňte zákon Kristův. Možná si říkáte, ale já sotva udržím sám sebe. Jak mohu pomáhat někomu jinému? A právě proto vám Bůh důvěřuje. Protože víte, jaké to je plakat o samotě. Protože jste prošli údolími tak temnými, že jste si mysleli, že už nikdy neuvidíte světlo. A protože jste přežili, máte autoritu vytáhnout někoho jiného z jeho temnoty. Právě teď, když slyšíte tato slova, se ve vašem duchu začíná objevovat něčí tvář. Nevíte, proč vám přišla na mysl, ale Bůh to ví. Věnujte tomu pozornost. Neodmítejte to jako náhodné myšlenky. To je Duch Svatý, který zdůrazňuje váš úkol. Jejich bouře zuří a vy jste vyvolený. Jste majákem, který Bůh umístil právě pro tento okamžik, ale potřebuji, abyste pochopili něco zásadního. Nejde jen o to, je zachránit. Jde o to aktivovat něco ve vašem vlastním životě, co bylo dosud v klidu a čekalo na tento okamžik poslušnosti. Modlili jste se za jasnost, za účel, za otevření dveří, za uzdravení. A nebe čekalo právě na tento okamžik, aby to uvolnilo, protože Bůh často skrývá naše požehnání v naší službě druhým. Samotný akt oslovení, ukázky, vdechnutí života do něčího chaosu. To se stává autorizačním kódem, který odemkne váš vlastní zázrak. Vzpomeňte si na vdovu v 1. knize Královské, kapitole 17. Měla už jen poslední jídlo a doslova se připravovala na to, že se nají a zemře. A pak se objevil prorok Eliáš, ne s hojností, ale s prosbou. Najdi mě nejdřív. Nedávalo to smysl. Vypadalo to, že to vyčerpá to málo, co jí zbylo. Ale když souhlasila, že se podělí s někým jiným, její olej nikdy nevyschl. Její poslušnost sloužit spustila nadpřirozené zajištění, které jí udrželo při životě během let hladomoru. To se právě teď děje znovu s vámi, s osobou, na kterou vás Bůh upozorňuje. Možná nevypadají zlomeně, to je klam. Stali se odborníky na skrývání trhlin, ale Bůh vidí to, co ostatní nevidí, a dává vám své oči, své rozlišování, abyste viděli zamazky. Včera volali k nebi a prosili o nějaké znamení, aby mohli pokračovat, a vy jste tím znamením, které Bůh posílá. Ale tady je ta část, která všechno změní. Pro vás nesou něco, co potřebujete. Uvnitř jejich zápasu, skryté pod jejich bolestí, je slovo spojení, zjevení, které je určeno pro vaši příští sezónu. Ale jsou příliš přemoženi, aby viděli, co nesou. Pokud někdo nevstoupí s milosrdenstvím, soucitem a upřímnou péčí, poklad zůstane pohřben. Nevytáhnete jen je, vytáhnete také to, co do nich vložil Bůh. Pro vás to není jen laskavost, je to strategie království, je to božská výměna, jejich záchrana, vaše odměna, jejich uzdravení, vaše povýšení, jejich průlom, vaše povýšení. Vše je propojeno. A v momentě, kdy řeknete ano, v momentě, kdy se posunete v poslušnosti, nebe začne přeskupovat věci ve váš prospěch. To, co bylo odloženo, se začíná hýbat. To, co bylo blokováno, začíná proudit. To, co bylo odepřeno, se začíná otevírat. Protože když se sladíte s Božím srdcem pro někoho jiného, on sladí nebeské zdroje s vašimi potřebami. Nyní bych se chtěl zabývat jednou věcí. Někteří z vás si myslí, ale co když se jim ozvu a oni mě odmítnou? Co když nebudou chtít moji pomoc? Co když budu vypadat hloupě? Poslouchejte mě pozorně. Vaše poslušnost se neměří podle jejich reakce. Vaše odměna nezávisí na jejich vděčnosti. Posloucháte, protože Bůh řekl, pohni se. Oslovujete je, protože vás k tomu pověřilo nebe. Za výsledky je zodpovědný Bůh, ne vy. Ale řeknu vám toto. Když jednáte v božském načasování a podle božských pokynů, vaše slova jsou pomazána a prolomí odpor. Ve vaší přítomnosti je síla, která roztaví zdi. I když nereagují okamžitě, semeno, které zaséváš, vyroste způsobem,
který nikdy neuvidíš. Dovol mi sdílet další příběh. Muž jménem Markus měl silný pocit, že musí zavolat svému starému kamarádovi z vysoké školy, Davidovi. Nemluvili spolu už 5 let. Markus váhal. Myslel si, že je to divné. Téměř si to rozmluvil, ale nakonec zavolal. David to nezvedl. Markus mu nechal vzkaz. Ahoj, vím, že je to z ničeho nic, ale myslel jsem na tebe. Jen jsem ti to chtěl říct. Jestli budeš někdy něco potřebovat, jsem tu pro tebe. David mu nikdy nezavolal zpět. Markus se cítil hloupě a myslel si, že možná špatně pochopil Boží vůli. Ale o 3 měsíce později dostal Markus zprávu od Davidovy ženy. Napsala: Vy to nevíte, ale v den, kdy jste volal, seděl David ve svém autě s nabitou zbraní. Byl připravený všechno skončit. Slyšel tvou hlasovou zprávu a rozplakal se. Říkal, že to bylo, jako by Bůh použil tvůj hlas, aby ho vytáhl z propasti. Teď se léčí. Děkujeme, že jsi poslechl ten vnitřní hlas. Markus neměl tušení. Skoro neuposlechl, protože se cítil trapně. Ale jeho ochota vypadat hloupě zachránila život. A ještě ten samý měsíc dostal Markus obchodní příležitost, která úplně změnila jeho finanční situaci. Náhoda číslo. Božské uspořádání. Tvé ano je nejen zachrání. Změní to tvé postavení v duchovní sféře. Označí tě to jako někoho, komu Bůh může svěřit větší úkoly. Otevře ti to dimenzi přízně, ke které se nelze dostat pouze modlitbou, ale pouze poslušností v činech. Než tedy půjdeš dál, chci, abys se zastavil, zavřel oči a pokud potřebuješ, zeptej se Boha. Kdo to je? Ukaž mi tvář, dej mi jméno a dávej pozor. Ta osoba, která ti právě přišla na mysl, je tvým úkolem. Možná je to někdo, s kým ses pohádal. Možná je to někdo, kdo ti ublížil. Možná je to někdo, komu se vyhýbáš, protože váš vztah je komplikovaný. Bůh nás často posílá na nepříjemná místa, protože právě tam se dějí největší zázraky. Odpuštění je zbraň, která láme kletby. Smíření je klíč, který otevírá dveře. A tady je to, co potřebuji, abyste slyšeli. Nemusíte mít všechna správná slova. Nepotřebujete dokonalý plán. Stačí, když budete ochotní. Pošlete SMS, zavolejte, přijďte k ním domů a řekněte: Nevím proč, ale měl jsem pocit, že se na vás musím podívat. Jsi v pořádku? Ten jednoduchý čin, že se ukážete, může znamenat rozdíl mezi životem a smrtí, mezi nadějí a zoufalstvím, mezi tím, že někdo vzdá, a tím, že se někdo rozhodne bojovat ještě jeden den. Nyní, když se dostáváme hlouběji do tohoto poselství, chci mluvit o konkrétních požehnáních, která se ve vašem životě brzy projeví díky této poslušnosti. Nejde jen o duchovní řeči. Jde o hmatatelné, měřitelné, nadpřirozené změny, které přicházejí. Za prvé, dveře, na které jste klepali měsíce, možná roky, se brzy otevřou. Ta práce, ta příležitost, ten vztah, to uzdravení, které bylo drženo v úschově a čekalo na tento okamžik, vaše soucit se stává podpisem, který to uvolní. Za druhé, zmatek se brzy rozplyne. Prosili jste Boha o vedení, o jasnost, ohledně vašich dalších kroků. Když pomůžete někomu najít pevnou půdu pod nohama, Bůh osvětlí vaši cestu. Mlha se rozplyne, když se stanete světlem pro někoho jiného. Třetí, nadpřirozená pomoc. Mluvím o penězích z neočekávaných zdrojů, o laskavosti, která nedává logický smysl. Zdroje se objevují právě ve chvíli, kdy je potřebujete, když dáváte ze svého nedostatku, abyste uspokojili potřebu někoho jiného. Nebe reaguje hojností, která popírá přírodní zákony. Za čtvrté, obnovení rodiny. Rozbité vztahy, které se zdály nemožné napravit, začnou se změkčovat, protože když se stanete mostem pro někoho jiného, Bůh staví mosty zpět k vám. Padají zdi, otevírají se srdce, proudí smíření. Páté, a to je důležité, vaše modlitby se najednou začnou rychleji naplňovat. Je to, jako by vaše ano vytvořilo přímou linku do trůního sálu. Prosby,
které se zdají narážet na strop, začnou pronikat, protože Bůh upřednostňuje modlitby těch, kteří upřednostňují jeho srdce. Ale je tu ještě něco, co potřebuji, abyste věděli. Tento úkol je doprovázen varováním. Nepřítel nechce, aby k tomuto spojení došlo. Bude na vás házet všechny možné rozptýlení, výmluvy a obavy, aby vás odradil od poslušnosti. Najednou se budete cítit unavení. Budete si říkat, udělám to zítra. Budete se přesvědčovat, že vás pravděpodobně nepotřebují. Ten odpor je důkazem, že je to skutečné. Ten odpor je potvrzením, že se chystá velká změna. Nenechte nepřítele, aby vám tento okamžik ukradl. Nenechte pohodlí, aby vás připravilo o vaše povolání. Překonejte váhání, překonejte rozpaky. Vaše poslušnost je zbraní proti temnotě. A já vám teď chci něco říct. Nejste slabí, nejste nezpůsobilí, nejste příliš zlomení, abyste mohli být použiti. Právě to, co jste přežili, bolest, kterou jste snášeli, slzy, které jste prolili, to vše vás připravilo na tento okamžik. Vaše jizvy jsou vaší kvalifikací. Váš příběh je vaší autoritou. Bůh nepotřebuje, abyste byli dokonalí. Potřebuje, abyste byli ochotní. A právě teď je vaše ochota vše, na co nebe čeká, aby uvolnilo příval zázraků, nejen v jejich životě, ale i ve vašem. Někteří z vás, kteří se na to právě díváte, prožíváte období sucha. Finančně, emocionálně, duchovně. Máte pocit, že ať děláte cokoliv, nic se nemění. A ptáte se Boha, kdy přijde řada na mě, kdy se mi dostane průlomu, a Bůh vám právě teď odpovídá prostřednictvím tohoto poselství. Vaše řada přijde v okamžiku, kdy se obrátíte k potřebám někoho jiného. Váš průlom začíná ve chvíli, kdy se stanete odpovědí pro někoho jiného. To je tajemství království. Dostáváme tím, že dáváme. Jsme naplněni tím, že se vyléváme. Vzestupujeme tím, že pozvedáme druhé. Chci, abyste si se mnou něco představili. Představte si toho člověka, kterého vám Bůh posílá, abyste ho viděli ve své mysli. Právě teď stojí na okraji útesu. Vítr vyje, tma se blíží, jedna noha už je přes okraj. A vy k ní běžíte. Ne s odsudkem, ne s kázáním, ale s nataženou rukou a slzami v očích. S poselstvím, nejsi sama. Vidím tě, jsem tady a společně to zvládneme. Ten obraz, ten okamžik se brzy stane skutečností. Ale jen pokud se pohnete, jen pokud budete poslušní, jen pokud dovolíte Bohu, aby vás použil jako záchranu, kterou jim již slíbil. A když to uděláte, když uděláte ten krok víry, něco se změní v atmosféře. Andělé jsou vysláni, démoni jsou vyhnáni, dveře, které byly zapečetěny, se začínají otevírat, protože jeden akt radikální poslušnosti vytváří dominový efekt jak v přirozeném, tak v duchovním světě. Vím, že někteří z vás přemýšlejí o praktických aspektech. Co přesně mám říct? Co když si budou myslet, že jsem divný? Co když nevím, jak jim pomoci? Dám vám jednoduchý návod. Začněte upřímností. Vím, že to může vypadat náhodně, ale měl jsem vás na srdci a nemohl jsem se zbavit pocitu, že se vám musím ozvat. Pokračujte soucitem. Chci jen, abyste věděli, že jsem tady. Pokud něčím procházíte, nemusíte to prožívat sami. Skončete dostupností. Není třeba o tom mluvit hned. Ale chci, abys věděl, že moje dveře jsou vždy otevřené. Záleží mi na tobě. To je vše. Nepotřebuješ teologický titul. Nemusíš všechno napravovat. Stačí, když se ukážeš. Tvá přítomnost je zázrak. Tvá pozornost je uzdravení. Tvá ochota je vidět, je odpovědí na jejich modlitby. A tady je to, co se stane. Když budete poslouchat, když budete pomáhat, když se ukážete, pocítíte to. Z vašich ramen spadne tíha, vaše duše zaplaví mír. Pocítíte smysl, který vám tak dlouho chyběl, protože jsme nikdy nebyli stvořeni, abychom žili jen pro sebe. Byli jsme stvořeni pro spojení, pro společenství, pro vzájemnou podporu. Když vstoupíte do tohoto plánu, když přijmete toto povolání, vše se sladí,
vaše duše se uklidní, vaše mysl se vyjasní, vaše srdce se otevře a Bůh, když uvidí vaši věrnost v tomto, vám začne svěřovat větší věci. Tento okamžik, právě teď, je klíčovým bodem ve vašem životě. Vše, co přijde poté, bude jiné, protože jste řekli ano tomuto božskému poslání. Tímto rozhodnutím se píše vaše dědictví. Děti vašich dětí budou požehnány, protože jste si vybrali soucit místo pohodlí, protože jste si vybrali poslušnost místo pohodlí. A musím vám říct ještě něco. Požehnání, které se chystá vstoupit do vašeho života kvůli neposlušnosti, není jen pro vás, je pro váš rod. Generace prokletí se chystají prolomit vzorce chudoby, dysfunkce, omezení, chystají se rozbít, protože když vstoupíte do svého povolání jako osvoboditel, aktivujete osvobození pro celou svou rodovou linii. Vaše dnešní ano mění rodokmeny. Vaše dnešní poslušnost mění atmosféru. Vaše dnešní soucit se stává svědectvím, o kterém budou vyprávět budoucí generace. Nyní, když se blížíme k závěrečné části tohoto poselství, chci se zabývat něčím konkrétním. Někteří z vás nesou vinu. Máte pocit, že jste v minulosti někoho zklamali. Možná byla doba, kdy vás někdo potřeboval a vy jste tam nebyli. Možná jste byli příliš zaneprázdněni, příliš rozptýlení, příliš zabraní do svých vlastních problémů a nepřítel tuto lítost využívá, aby vás paralyzoval. Šeptá vám, zklamali jste předtím, zklamete znovu, nejste způsobilí nikomu pomáhat, ale já jsem tu, abych vám řekl, to je lež přímo z pekla. Vaše minulost vás nediskvalifikuje, vaše selhání vás nedefinují. Bůh se specializuje na používání popraskaných nádob. Bere naše chyby a mění je v poselství. Bere naši bolest a mění ji v účel. Právě to, čeho litujete, vám dalo moudrost, pokoru a soucit, které v tuto chvíli potřebujete. To je vaše cesta k vykoupení. To je vaše druhá šance. Bůh tím říká, stále v tebe věřím, stále ti důvěřuji, stále tě chci použít. Nenech se hanbou držet na lavičce, když tě nebe volá na hřiště. A pokud jsi někdo, kdo se cítí nehodný, kdo si myslí, proč by mě Bůh použil? Jsem příliš zlomený, příliš nedokonalý, příliš chaotický. Pamatuj si toto. Bůh si vybral rybáře, aby byli apoštoly. Vybral vraha, aby napsal polovinu Nového zákona. Vybral prostitutku, aby byla v Ježíšově rodokmenu. Nevolá kvalifikované. Kvalifikuje povolané. Tvoje zlomenost není překážkou. Je to tvůj most k navázání vztahu s ostatními, kteří jsou zlomení. Tvoje zmatenost je tvým poselstvím. Tvoje zkouška je tvým svědectvím. A právě to, čím tě chtěl nepřítel zničit, Bůh použije k osvobození někoho jiného. Tak se teď postavte, i když se na to díváte sami ve svém pokoji. Postavte se, zvedněte ruce a nahlas prohlásit. Jsem připraven, jsem ochoten, jsem k dispozici. Použij mě, Bože, pošli mě. Cítíte to? To je pomazání, které na vás sestupuje. To je Duch Svatý, který potvrzuje vaše poslání. To je nebe, které vás označuje jako někoho, kdo řekl ano, když na tom nejvíce záleželo. Než se společně pomodlíme, chci vás pozvat, abyste něco udělali. Pokud vás tato zpráva hluboce oslovila, pokud cítíte váhu tohoto povolání, pokud se chcete stát součástí tohoto hnutí milosrdenství, existuje jednoduchý způsob, jak můžete podpořit to, co děláme zde, v Chosen by Heavens. Pod tímto videem uvidíte tlačítko Super Thanks. Je to malý způsob, jak vyjádřit svou vděčnost. Toto poselství mě ovlivnilo a pomáhá nám pokračovat v tvorbě obsahu, který probouzí smysl a aktivuje povolání. Každý příspěvek, bez ohledu na jeho velikost, je semínkem, které zaséváte do tohoto božského díla. A když zaséváte do služby, která zachraňuje životy a mění osudy, toto semínko se ve vašem životě rozmnožuje způsoby, které si ani nedokážete představit. Ale ať už dáte nebo ne, nejdůležitější je vaše poslušnost tomuto poselství. Nyní se společně pomodleme. Nebeský Otče,
Přicházíme před tebe ne jako dokonalí lidé, ale jako ochotné nádoby. Stojíme v úžasu nad tvou milostí, tvým milosrdenstvím, tvým složitým plánem, který nás přivedl právě do tohoto okamžiku. Pane, děkujeme ti, že jsi si nás vybral. Ne proto, že jsme nejsilnější, ne proto, že jsme nejmoudřejší, ale proto, že nosíme v srdcích zlomené, otevřené životem a naplněné tvým soucitem. Otče, právě teď pozvedáme duši, kterou si připoutal k našemu duchu. Tu, která se hroutí za zavřenými dveřmi. Tu, která se drží jen na vlásku. Tu, která volá ve tmě a ptá se, jestli někdo přijde. Prohlašujeme, že pomoc je na cestě. Prohlašujeme, že jsme odpovědí na jejich modlitby. Bože, dej nám odvahu překonat náš strach. Dej nám slova, když nevíme, co říct. Dej nám moudrost, abychom se vyznali ve složitých situacích. A především nám dej své srdce, své oči, abychom je viděli tak, jak je vidíš ty. Ne jako projekty, které je třeba napravit, ale jako drahocenné duše, které je třeba milovat. Litujeme každého okamžiku, kdy jsme ignorovali tvé pobídky, každého božského podnětu, který jsme odmítli jako fantazii, každé příležitosti, kterou jsme promarnili. Ale dnes, Otče, říkáme ano. Říkáme ano nepohodlí, říkáme ano nepříjemným rozhovorům, říkáme ano tomu, že budeme stát v mezeře. A Pane, podle tvého slova tě prosíme, abys nám, když budeme poslouchat toto povolání, uvolnil požehnání, která byla zadržována. Otevři dveře, které byly zavřené. Uvolni cesty, které byly zablokované. Uvolni zásoby, které byly zpožděné. Uzdrav to, co bylo zlomeno. Obnov to, co bylo ztraceno. Modlíme se za nadpřirozené rozlišování. Učiň jméno nepopiratelné v našem duchu. Učiň načasování nezaměnitelným. Veď naše kroky s přesností, abychom nezmeškali tuto božskou příležitost. Otče, prohlašujeme, že řetězy se právě teď lámou. Generace prokletí se rozpadají. Démonické úkoly proti našim životům a proti životům těch, ke kterým jsme posláni, jsou zrušeny. Ve jménu Ježíše. Pečetíme tuto modlitbu krví Ježíše. Obklopujeme ji andělskou ochranou. Uvolňujeme ji do nebeských soudů a očekáváme, že se vrátí svědectví. Ať naše poslušnost vytvoří vlnu, která změní rodiny, uzdraví rodové linie a změní osudy budoucích generací. Ve jménu mocného, nesrovnatelného a všemocného Ježíše Krista se modlíme. Amen. Vyvolený. Toto je tvá chvíle. Toto je tvé poslání. Toto je tvůj zázrak v pohybu. Nenech uběhnout další hodinu, aniž bys podnikl nějakou akci. Zvedni telefon. Pošli tu zprávu. Zavolej. Objev se u těch dveří. Buď světlem, které proniká jejich temnotou. Buď hlasem, který je volá zpět z okraje propasti. Buď rukama, které je vytáhnou z jámy. A když to uděláš, sleduj, co Bůh dělá v tvém životě. Sleduj, jak se otevírají dveře. Sleduj, jak proudí zásoby. Sledujte, jak přichází jasnost. Sledujte, jak se usazuje mír. Protože když se stanete odpovědí na modlitbu někoho jiného, aktivujete odpovědi na své vlastní modlitby. Pokud vás tato zpráva změnila, pokud cítíte oheň účelu hořící ve vaší hrudi, napište komentář níže. Podělte se o své svědectví, prohláste svou poslušnost. Dejte této komunitě vědět, že vstupujete do svého povolání a nezapomeňte se přihlásit k odběru, vyvolení nebem, protože toto je teprve začátek. Přicházejí další potvrzení, další aktivace jsou na cestě, další božská setkání se připravují. Toto není jen kanál, toto je hnutí vyvolených, kteří se probouzejí ke svému účelu, vstupují do své moci a mění svět. Jeden akt soucitu za druhým. Jste součástí toho. Jste proto nezbytní. Jste proto pomazáni. Osoba, která vás potřebuje, je blíž, než si myslíte. Požehnání, které na vás čeká, je větší, než si dokážete představit. Dopad, který budete mít, bude rezonovat po celou věčnost. Tak jděte, jednejte odvážně, kráčejte v lásce, jednejte s autoritou. Nejste jen divák, nejste jen odběratel. Jste vyvolený nástroj, pomazaný pro tuto chvíli. Nebe sleduje,
Andělé jsou připraveni a Bůh, který vás povolal, je věrný, aby dokončil to, co ve vás začal. Jděte a buďte zázrakem. Jděte a buďte poselstvím. Jděte a buďte světlem. A nikdy nezapomeňte, že jste přesně tím, koho nebe poslalo. Toto je vaše chvíle. Nestrácejte ji. Až příště. Vyvolený, kráčejte ve svém povolání. Kráčejte ve své síle a pamatujte, že jste byl vybrán nebem pro velikost.